Dobré ráno, ahoj. Doufám, že vám chutnalo kafe. Kdyby vás zajímalo, co to je za kafe, tak je to kafe z Double Shotu, který se nějak jmenuje. Já jakož kafovej nejsem, tak vám o tomhle to moc jako nepovím, ale to není důležitý, to kafe. Ne, je dobrý. Je dobrý. Jo, je dobrý. Pak tam jsou nějaký chlebíčky, koláčky a podobné věci, takže v průběhu dne občerstvení. A možná než takhle, tak ahoj, vítám vás na té poslední sobotě. Já co jsem se koukal, tak letos je to 10 let, co po sobota vznikla a letos je to v listopadu teďka z té vydání poslední soboty. Ona možná není stá, ona je možná z toho první nebo 99. protože někdy v začátku se to blbě počítalo, ale poslední 4 roky, co se o to snažím starat, tak jsme zajeli tenhle ten číselný kód a bylo by mi líto neoslavit prostě s tou poslední sobotu. A ten listopad je výborný měsíc, protože venku už není takový počasí na takovýto dovádění, takže spousta lidí jako je ochotný strávit, být zavřený s dalšíma 100 nerdama v takovýhle místnosti a občas sem dostat nějaký čerstvý vzduch a hlavně čerstvý informace. Já nemám slider? Ty máš slider. Zmáčkneš mi? Slider. Tak. Blíž. Yeah. Znáš, toto jsou ty slidery. Minimálně jako bych chtěl poděkovat partnerům, díky kterým se tato akce jako podařila uspořádat v takovémhle konceptu. Vlastně je to první poslední sobota, celodenní, konferenční. A je to teda jako mazec. Jako mazec byl organizace, mazec byl sehnat speakery, mazec byl sehnat partnery. Všechno to tak nějak do sebe doufám zaklaplo a já doufám, že si všichni dnešek užijeme parádně. Kamery jedou, ne jako, ale fakt jako jedou. Tak doufám, že i ti, kteří nemohli dorazit a třeba nás nesedou teďka na streamu, tak pro ně připravíme brzy nějaký pořádný sestřih. Díky partneři. Díky. Co bych k tomu dodal, jenom takový harmonogram drobnej dneška. Takže tamhle je snídaně, svačina, kafe, voda, pak v 11 hodin, nebo po 11 hodině přijede pán z restaurace z Bystra Střecha, který nám připravili oběd veganský. Tak to tady bude nějaký takový jako drobný guláš s chlebem. Když tak, kdo potřebuje masa, tak naproti je taková ta věc, kde prodávají mrtvý zvířátka. A pak narazíme pípu, budou tam nějaký pivka, pak tam jsou nějaký cupcakey, máme koláče, máme dorty, jeden dort, stovkový dort. A pak nějak, až skončíme přednášky, tak chvilku budeme tady a pak ten zbytek, co jako vydrží, tak se potom přesuneme tady do vedlejší nějaký hospůdky. Jenom abych věděl, ještě tady určitě nejsme všichni, kdo nějak tak plánuje, že by šel potom ještě s náma na pivo. 2, 3, 4, 5, 6 dobrých takových 20-30 lidí, takže myslím si, jako, že těch 40 tam možná narvem. Máme rezervaci? Ne, co pak jsme nějaký indiáni? Poprosím tě o další slide. Tak, je tady někdo, kdo je na Twitteru? A je tady někdo, kdo je na Twitteru a nesleduje poslední sobotu? Paráda. Ne, protože jako my, když ty akce děláme, tak Twitter je de facto jako jediný takový jako kanál, kde my dostáváme nějakou zpětnou vazbu. A my, když si o ní neřekneme, tak ji nedostaneme. Tak já si o ní teďka říkám. Prosím vás, sledujte nás, tweetujte během toho dneška, co vás bude zajímat, co vás jako něco naučilo, nebo kde máte otázky, na které vám někdy možná někdo odpoví, tak to tweetujte. Nám to udělá radost, že vidíme, že tam je takový ten cvrlikot. A pak je tam taková věc, když mi dáš slide, že díky tomu, když dáte ten hashtag po sobota, tak my někdy v úterý vyhodnotíme ty nejzajímavější, nejlepší, nejblbější, nejvtipnější dva tweety a ty dva tweety, nebo ty dva autory toho tweetu odměníme licencí na produkt JetBrains. To je tak nějak, co mě napadá k tomuhle tomu, tak asi můžem dát slide a předám ti slovo. O, super. Tak jo, tak já vás taky vítám. Jak už slide napovídá, tohle je Komponente. Je tady někdo, kdo nezná Komponente? Hambati. Komponente je takový portál,
pro Nete Framework. Jsou tam balíčky, různý rozšíření a spousta dalších věcí, releasy a podobně. Můžete tam dokonce i komentovat k jednotlivým addonům. A když teda nevíte nebo hledáte nějaký doplněk, tak určitě doporučuji komponente, případně GitHub, teda, ale načítá to data rovnou z GitHubu. A říkal jsem si, že by bylo fajn udělat nějaké statistiky za tu dobu, co to běží. Běží to 3-4 roky, si myslím, něco takového. A je tam 547 aktivních balíčků, 98 neaktivních, ty jsou buď smazaný, nebo přejmenovaný, nebo už prostě je někdo nechtěl používat a archivoval je na GitHubu. A a jak už dobře počítáte, celkově je teda 645, což je úplně super, protože to jsou všechno komunitní balíčky a ty jste vytvořili vy všichni, my všichni tady. To je super slovo. Ne, jenom asi 150. A když jsem, samozřejmě těch balíčků je od různých autorů, ale když by se spočítali unikátní autoři, tak těch je 231, z toho nejvíc jich je Contribute, o tom asi budeme pak mluvit. A druhý nejvíc je Kdyby. Používá tady někdo Kdyby balíčky? Hamba vám. A docela zajímavý je, že třetí největší přispěvatel jsou deprecated packages, což je super. A říkal jsem si, že kromě prvních třech vždycky ohodnotím nějakým badgem jako za sebe někoho a tak bych ohodnotil Nexteras, protože sice jich je jen 12, ale o to neméně kvalitních. Že, Honzo? Ano. Super. Tak, pak jsem spočítal počet releaseů napříč všema balíčkama, což je taky super, jich 4461. Z toho nejvíc je Tracy Debugger, a ne ten náš Tracy od Davida, ale od tady toho člověka. Znáte někdo ten balíček? Je to do CMS nebo frameworku, který se jmenuje ProcessWire a ten má 194 releaseů, tam jsem dal i patch pochvalnej, což je docela zajímavý, že řekněme, že Nete používají, dá se říct, jenom Češi, Slováci samozřejmě a to, ale moc zahraniční ne, a prostě první balíček na počet releaseů je zrovna zahraniční, což je super. Tak, a úplně nejzajímavější asi celkový počet stažení všech balíčků, což je tady taková nadvláda hezká. Celkový počet stažení je 12 milionů, řekněme, a z toho top desítka koukám kromě jednoho z těch code standardů, což je super, určitě doporučuji použít nějaký code style a nějaký nástroj, který nám to pohlídá. Tak všech tady těch top 10 tvoří 42% všech stažení a komponente. Je potřeba s tím něco udělat. Tak. A můžeš asi. Teď trošku takového, a já bych řekl i dobrýho povídání. Je tady někdo, kdo ví, že existuje něco jako je planeta? Je tady někdo z těch lidí, co vědí a měli tu ruku nahoře, kdo tam přispěl nějakým článkem? Ty tam sej zrovna. A to je přesně důvod, proč ta věc umře. Že to nemá cenu udržovat. My jsme se s Milanem snažili to nějakým způsobem během 4 let. Nejdřív první vzkříšení, pak druhý vzkříšení a nefunguje to. Takže bylo velké rozhodnutí a díky moc Davidovi Grulovi, který nám otevřel oči, jakože některé věci prostě musí umřít, aby jiný mohli žít. A zkus teďka ten slide. Jo. Dal jsem to do jiného USBčka, takže možná bylo lepší. Jo, díky. A díky tomu my vlastně nebudeme věnovat energii mrtvému koni, ale budeme věnovat energii blogu, který tak nějak jako žije, ale myslím si, že by mohlo žít mnohem víc, že by to mohlo být to místo, kde můžeme publikovat články, že nemusíme si honit ega na nějakých svých blogiskách, který mají nulovou návštěvnost, ale můžeme právě začít tvořit ten obsah někde, kde to bude mít to své publikum, kde se na to dá nějakým způsobem mířit, cílit reklama nebo nějaký podobné jako věci. A je tam velká změna rozhodnutí, protože vlastně blog Nete byl prapůvodně pouze anglický obsah, což byla dost bariéra pro některý lidi, jako třeba já, protože mě nebaví jako psát v angličtině, protože to musím nejdřív napsat v češtině, pak se to horko těžko překládá do angličtiny a někdy za rok se to vydá. Takže jsme udělali takové rozhodnutí, že na blog budeme psát
i v češtině a jelikož vlastně jako díky výběru peněz, tak máme i nějaký rozpočet na to, že některé ty hezké věci můžeme nechat jakoby profesionálně přeložit a už se nám nebudou smát lidi, kteří lpí na takových těch anglických drobnostech a snad to bude dobrý. Takže pokud z vás někdo chce začít publikovat nějaký články o nete, blízký nete, latte, tracy, dependency injection, cokoliv, tak určitě nám pingněte, je tam nějaká jednoduchá platforma, kde se dají jednoduše vkládat články a myslím si, že to, že jsme zabili projekt Planete, je jedině dobře, protože ty věci nebudou roztříštěný, jestli to dát jako kuchařku na Planete nebo něco, prostě vždycky to bude nějaký blogpost, který primárně může vzniknout i v češtině a pokud bude dávat smysl, tak ho přeložíme i do angličtiny za vás, že nemusíte na sebe nést to, tu trému, jako hele, já vlastně ani neumím psát, i s tou češtinou jsme schopní pomoci, takže pokud ve vás dřímá jako taková nějaká malinká dušička, která by chtěla začít třeba i začátečníkům tvořit nějaký obsah, tak určitě se ozvěte. Předávám slovo. No jo, contribute. Tady ta sekce není o tom, abych si dělal reklamu, i když možná asi taky trochu, ale abych vám víc trochu přiblížil, co contribute je, nebo co by mohlo být, kdybyste se do toho chtěli i vy zapojit. Contribute vzniklo na popud, když kdyby začalo umírat, takže to jako evokovalo první balíček vůbec historicky byla konzole. No a za tu dobu se to celkem rozvinulo do víc balíčků. Těch balíčků je teďka celkově 102, protože Contribute není jenom organizace na GitHubu. Vy, co mě znáte, tak víte, že já hrozně rád zakládám organizace na GitHubu. A těch balíčků je teďka 102, celkově furt přibývají. A cílem Contribute není plodit jenom jako nesmyslné balíčky, ale řekněme řešit vždycky nějakou potřebu, ať tu potřebu, co řešilo kdyby, nebo třeba i nějaký APIčka, doktrínu a podobně, nebo třeba i code styling. A proto jsme se rozhodli, že to nebude projekt, nebo na začátku i ta vize byla, že to nebude projekt jako jednoho člověka, ale že od začátku už to začneme dělat tak, že těch lidí tam bude daleko víc. Teď je tam aktuální 11, který víc nebo míň, že jo, Honzo? Já to mám ikonku, protože je nejkrásnější. Víc nebo míň přispívají do těch balíčků, rozvíjejí, teďka nedávno jsme tam nějaký zase přidávali a určitě pokud byste měli nějaký balíček, o který byste se chtěli podělit a řekněme, který by zapadal do té naší rodiny toho a ještě tam nebyl, tak určitě bude fajn, když se k nám připojíte. A má to i svůj web, kde jsou všechny ty readmička na jedné hromadě, to znamená, když pak vy něco hledáte, tak už nemusíte proklikávat jednotlivý repozitáře, ale všechno můžete hledat přes jeden web, kde jako vyhledávání používáme Algolia, což je super. A no, to by bylo asi tak všechno, si myslím. A hle, komunita. To ještě řešíme, jak se to bude vyslovovat, ale... My jsme zabili planety, ale vytvořili jsme nový samozřejmě, aby to nebylo málo. Tohle to nějak vzniklo tak nějak jako organicky, protože jak Milan má rád zakládání repozitářů, nebo spíš, jak se tomu říká, organizací, tak já mám rád, když ty věci zapadají do nějaké škatulky. A když vezmu jakože pořádá se poslední sobota, pořádají se různý workshopy, tvoří se nějaký nete magazín, začaly se dělat nějaké školení a já potřeboval nějakým způsobem to celé ohraničit a chvilku jsme nad tím nějak dumali, jeden čas jsme to blbě pojmenovali třeba jako nete pro, takže to je mrtvý a tohle to je to, co vlastně je ono, protože ten název komunita kolem nete, tyhle ty mixy men, to je takový jako taková naše neduha, ale to není důležité, jak se to jmenuje. Důležité je, že pro nás jako máme nějakou platformu, která vlastně všechny tyhle ty věci zastřešuje a je pro nás snadnější vlastně ty věci nějakým způsobem propagovat, prezentovat, komunikovat. Je tam ukázka toho, že vlastně jako Google má Alphabet, nikdo nezná Alphabet, nebo je tady někdo, kdo zná Alphabet?
pár lidí, jo, tak je to dobrý, jakože víte, že něco takovéhohle existuje, ale ve finále jako to není důležitý. Jo. Důležitý je, že Google má ten Gmail, důležitý je, že komunita se bude starat o posobotu, důležitý je, že budeme posílat newsletter, důležitý je, že chceme vytvořit, nebo už je vytvořený nějaký komunitní kalendář, kde budou různý zajímavý akce, ať třeba z PHPkařů, nebo prostě co tvoříme my, nebo nějaký zajímavá školení, co tvoří nějaký jako zpřízněný jako platformy. Takže určitě sledujte tenhle ten web, zároveň k tomuhle tomu jsme začali být trošku teen moderní. Je tady někdo, kdo má Instagram? Tak vy už jste taky takový teen moderní, tak máme i Instagramový účet, kam dáváme různý obrázky, co se objevují někde, nebo takový ty hezký věci, aby jsme tím nepláceli Twitter, který bude fakt jako informační. I tohle to má svůj Twitter, který vlastně bude shromažďovat různý jednotlivý subprojekty, ať... Já nevím, teďka jenom pod pokličku, Milan už nějaký pátek tvoří 101 typů nete, tak to je jako další věc, o který mnozí z vás asi tuší, vědí někdo, že existuje nějaký Twitter účet, modří vědí. Sláva vám. Tak to jsou věci právě, jako aby jsme o tomhle tom informovali, že takovýhle projekty, platformy jsou. Zároveň se snažíme jednou za čas třeba udělat nějaký trička, hrnečky nebo něco takového, tak tohle je přesně to místo, kde ty věci jako budou dostupné nějakým způsobem, že si můžeme tam dovolit dělat věci, které nejsou vyloženě neté, ale zároveň blízký tomuhle tomu projektu. Teď nevím, jak tam pokračuje slide. Já ještě, že si tě přeruším, já si pamatuju, jak jsi mi psal SMSku někdy večer, jak se ti líbí název komunita, já jsem mu napsal hm a druhý den už byl web na světě. Takže pokud někdo chcete nabustovat váš vývoj, tak víme, jak to udělat rychle. Jo, já tady třeba, když jsem zmínil to tričko a ten plecháček, tak stalo se to a všechno to dorazilo jako včas, takže máme tady pár triček, pár plecháčků, takže kdo by měl zájem mít jednu z prvních verzí, tak dneska je ta možnost si to tady jako pořídit, případně my někdy, doufám, v pondělí, v úterý spustíme potom onlineový shop, kde si to budete moct objednat a my vám to potom někam pošlem poštou. A možná tohle je ještě slide, kdy vlastně bych mohl jako rozčísnout tu otázku, co s tou poslední sobotou, protože ty další slidy už jsou zase trošku jiný. A bylo to takový zajímavý té období, jo, poslední dva měsíce, tři měsíce, protože byla 98. v Praze a šli jsme na pivko a řešili jsme to a jenom takový jako vtípek, hele, co kdyby stá byla poslední, jakože fakt poslední. To by bylo dobrý, to by bylo fakt jako, to by někdo nečekal třeba nebo něco takového, jako v nejlepším přestat. A chvilku tam ten červ v té hlavě byl, jako to už 100 dílů, jako de facto není co jako povídat a tak. A já třeba, když jsem před 4 lety, teď si dáme takový, já nevím, mám čas chvilku, tak dvouminutový takový retro okýnko, já když jsem před 4 lety jako přišel k tomuhle tomu projektu a začal jsem organizovat poslední soboty, tak jsem měl v hlavě takovou myšlenku posunout tu poslední sobotu od nete trošku dál, trošku prostě blíž k webovému vývoji obecně, to znamená neřešit nete, neřešit PHP, řešit architektury, řešit návrhy, řešit různý zajímavý nový technologie, což se mi jakoby podařilo, spousta lidí to jako brala, jako že to je super. Problém je, že kamkoliv jsem přišel mimo skupinu jako PHP nete, tak hele, po sobota, proč bych tam chodil, to je plný nete přednášek a tak. A mě po dvou letech přestalo jako bavit, říkat, hele, koukni se na program a pak až posuzuj. Zjistil by si, že za poslední 2 roky jako přednášek o nete bylo všeho všude 8 a zbytek 80 bylo o různých jiných technologiích. A mrzelo mě to, já jsem byl smutný a furt jsem se to snažil tlačit. A pak právě přišla ta otázka toho, tak tu s tou poslední sobotou to uzavřeme. A mě tam napadlo to, jakože jo, uzavřeme to, protože to nemá cenu, protože my sem nedostaneme lidi z Python komunity, z Rails komunity, z Go komunity, možná sem dostaneme frontendisty, možná sem dostaneme jednoho UXáka, který zabloudí a tak tohle to je věc, kterou vyloženě jako chci dělat, nechci dělat, jako chci dělat konference, které mají trošku přesah, protože podle sebe to chci tak nějak jako tvořit. A byla tam nějaká taková myšlenka, vraťme po sobotu zpátky jako k její kořenům. Což znamená víc o nete. Takže tímhletím poslední sobota končí takovým tím otevřeným, webovým, všemožným
a 101. už bude hodně zase zpátky Onete, aby ty lidi z těch jiných komunit mohli říct, jo, po sobota tam nechodím, to je Onete. A zároveň ty lidi, kteří jako Onete třeba začnou, tak si začnou říkat, jo, poslední sobota, to je Onete, a je to i pro nás začátečníky, jo, protože za poslední 4 roky ty témata šly hodně vysoko, jakože ty nůžky mezi těma začátečníkama a Kubernetes se rozevřely jako šíleně. Kdo z vás jako běží mu apka na Kubernetes? 4-5 lidí. No a to si myslím, že je obrovská chyba jako poslední soboty, která má nebo měla fungovat a zase bude fungovat jako sraz webových vývojářů, který programují v Nete frameworku a nepotřebují tolik toho Kubernetes. Jo. Takže budeme se vracet zpátky k tématům začátečnickým, i když to bude jako třeba těžký přemluvit speakery, jako je třeba Honza Tvrdík, aby nám pověděl o komponentách, protože už to dělal, když mu bylo 15 a už to má za sebou, že jo. Na druhou stranu jako musím říct, a David mi to jako zvědomil, že na posledních sobotách se vytvořilo jako super prostředí, kde my můžeme začít experimentovat s angličtinou. Jo? Už nám není 15, trošku to nějak tak umíme v tom aspoň maličko jako chodit. A bylo by super, kdybychom právě začali tvořit ten anglický obsah pro to zahraničí. Teďka se nám podařilo vycestovat a klobouk dolů, prostě 3 kluci udělali přednášku v Barceloně pro barcelonskou komunitu, která byla 2 roky mrtvá, a bylo to super, zjistili jsme, že to umíme, že to jde, a proč to teda jako neskusit ten obsah anglický začít tvořit víc tady. Takže poslední sobota, tak jak si ji znáte za poslední 4 roky, tak umírá, ale díky tomu se vlastně narodí nová poslední sobota, která bude stejná nebo blízká tý, proč to vlastně celý vzniklo. Takže to je k tomu, jako jak bude poslední sobota dál fungovat. Bude to určitě asi menší, protože, co si budeme povídat, v Liberci 100 vývojářů v Nete frameworku asi nenajdem, nebo možná, jo, těžko říct, ale o to víc se těším, že to bude takový inkubátor na různý zajímavé přednášky, který jednou třeba za rok můžou přijít na nějakou větší Nete konferenci, kterou už si potom bez problémů střihneme v angličtině, a buď to v Praze, nebo třeba někde jinde. Takže k tímhle těm bych asi předal slovo Milanovi. Stručně řečeno. Stručně řečeno. Ha! Čas na selfie. Zrovna to vyšlo. Máš tu bambitku? Čím se nedá otevřít mobil? A výtečně. Jsme tam. Já neumím dělat selfie vlastně. No mávejte. Tak děkujem. No. Je to tak, lidi nám píšou, co kdyby, co je poučit. Já jsem o tom trochu mluvil v sekci o Contribute, nicméně radši to zopakuju. Kdyby náhodou někdo z vás začínal s doktrínou, tak prosím, nejspíš už nepoužívajte kdyby doktrínu. Už se nevyvíjí, že by vstala z mrtvých teďka a někdo by se do toho dal. Ale vyvíjíme zase komunitně, řekněme společně, Netrin, Orm, Debal, tam jsou další balíčky. Kdyby náhodou někdo zase z vás chtěl používat kdyby konzoly, tak je celkem obstojná lightweight verze v Contribute. Dokonce tam je, tam jsou 2 balíčky, jeden je fakt jako tenká integrace Symfony a dopište si tam, co chcete. A další je, řekněme, extra, to je takový pattern, který jsme tam zavedli, všechny jako rozšíření, které přidávají nějaké další věci z Nete, sebou jmenoval extra, ten původní balíček. A ten přidává třeba nějaké různé napojení na routování, na vygenerování hesel a jako spoustu dalších věcí. To samé platí pro eventy, respektive event dispatcher. No mát. Jsi to měl krátký teďka. Já jsem to měl krátký, sorry. Dobrý. Já ještě, než začnu Netenomádem, který jsem nakousnul v minulém slajdu, tak ještě k té poslední sobotě ona takováhle jako multižánrová jako skončí, ale mě by chybělo jako tvořit takovýhle multižánrový event, takže samozřejmě jako něco nového vznikne a bude to třeba jenom 2x do roka, jednou v Praze, jednou v Brně. Uděláme to trošku větší, protože umíme dneska už oslovit nějaké jako zajímavé prostory, umíme zkusit udělat nějakou jako větší věc, tak třeba se nám podaří s tím novým brandem oslovit právě i ty další komunity.
A co se týče Netenomat, tak letos vlastně jsme vykopli takový projekt, kdy jsme se bandička 13 až 15 lidí, teď nevím přesně, sebrali a dvakrát odjeli někam pryč. Jednou to bylo do Portugalska, kde jsme byli 10 dní a tvořili a objevovali město. A teďka nedávno to bylo do Barcelony, kde jsme taky nějakých 12 dní tvořili a objevovali. Myslím si, že to je super jako místo, kde se vlastně takhle komunita může nějakým způsobem nejenom jako vtipně opíjet a vymýšlet kraviny, ale je tam i takový jako drobný přesah do nějakého jako mezi nějaký vzdělávání. A touhletou jako cestou bych se chtěl trošku víc jako věnovat, to znamená nějaký koncepty typu, ať to budou třeba PHP hory, které budou příští rok v únoru, nebo znova jako nějaký výlet někam takhle do zahraničí, tak i třeba nějaký takový jako drobnější kempy po České republice, protože po České republice máme hromadu zajímavých míst, kde mají i internet a mají tam nějaký pracovní stoly. A ono to je takový jako fajn, jako mít jako třeba ten týden na to, kdy si děláte nějaký ty pracovní věci a jste tam s jiným týmem, než máte normálně v práci a můžete se zeptat na něco, anebo společně potom večer vymýšlet nějaký zajímavý věci. Takže to je v rámci Netenomadu. Jestli nemáte v práci internet, tak rozhodně pojďte. A můžu dál? Výtečně. Teď to měl být ty, tak zase já. Tak to dáme na půl. Tak to dáme na půl. Tak začneš? Tak já začnu. V rámci vlastně nějakého toho komunitního něčeho, tak jste si asi všimli, že hromada posledních sobot měla dopolední workshopy, které měly nějaké 2 hodiny. Ty témata se za ty 2 hodiny daly nakousnout, ale dost často jako prostě to bylo jenom nakousnutí a byla tam jako celkem i potřeba některé ty témata trošku rozvíjet dál. A tak vlastně jako z toho vznikla nějaká taková drobná odnož Akademie 42, kde máme nějakých 5 hodin na nějaký témata. V tuhle chvíli máme domluvený 3 nějaký základní témata. Milan tam řeší Vue.js, Dan Kadera tam řeší Nitro.js, Honza Skrášek řeší Next.js.onm, domluvený jsou ještě s Milem, s Davidem Matějkou témata testování nete aplikací PostgreSQL a jim podobný. Takže v rámci tohohle z toho se budeme snažit nějakým způsobem vnímat, co byste třeba potřebovali za nějaké školení, sehnat tomu nějaký speakery, udělat nějaký beta testování a pak vlastně vytvořit oficiální nějaký 5-hodinový kurz, který vás vlastně někam může zase posunout dál. Je to tak. V Hradci jsme teďka nedávno měli právě to školení na Vue.js. Pár lidí jsem tady viděl, kdo tam byl. A myslím si, že se to docela povedlo. Bylo to takový jako beta, aby jsme se ověřili, do jakého rozsahu, jestli víc začátečnický nebo ne. A další, co jsme se tak bavili, by mělo být v únoru, myslím, tady v Praze, už jako větší. A dneska vlastně bude přednáška o Vue.js, takže očekávám, že vás to naladí a pak přijdete na naše školení. A přemýšlím, to asi všechno, jenom jak máme komunitu, tak vlastně nemusíte podle mě sledovat Akademii 42 web, i když máme ho taky, ale všechno by to mohlo být na jednom místě. Právě. Všechno to je v plánu být na tom jednom místě. No. Takže ne planete, komunite, kom. Tak. Je tady někdo, kdo nebyl na Netecampu? Hamba vám. To jsou výmluvy, hele, to jsou výmluvy. Díti, narození dítěte. Byly 4 na ty kempy, ne? Už. Znáš to, počítá se. Já myslím, že máš 4 děti už. A nějaký plány na příští rok? Jo, tak vlastně letos to bylo nějakých... ani nevím, 55 lidí, 45, 55, nevím, 45 lidí plus 2 lidi crew, takže 47 lidí, ten prostor má kapacitu plus minus 60, asi nedáme rovnou 60, ale možná o dalších nějakých 5 to můžeme navýšit, opět to bude nějaký poslední víkend v srpnu, opět budeme do Křižanova, protože to tam tak nějak jako nám svědčí v některých věcech. Určitě budeme vnímat nějaký nápady, jak my jsme to mohli posunout dopředu a je to takový hezký 4 dny přednášek, popíjení, klábosení. Určitě doporučuji sledovat. Milene? Je to tak, bylo to super, já jsem tam byl, bylo to super. Minimálně budete mít oranžový tričko, jako. Teda ne, příští rok bude jiný.
Ne, bylo to super, i ty přednášky, ten workshop, všechno bylo super, jídlo bylo super, byli jsme tam sami, předtím tam byli nějaký důchodci, teďka už jsme tam byli sami. Byl paintball, vyhrál jsem, a to asi jedno. Máš svůj blog? Jo, hele, to je taková sranda. De facto před rokem a měsícem jsme s klukama byli na NetFV pivo a řešili jsme tam jako to, že bychom mohli udělat nějakou jako karetní hru, kterou bychom tenkrát ještě říkali jako to, nějakým způsobem vyřešili nějaké přispívání na vývoj NetFV frameworku, ale pak jsme řekli, jako to je divný, jako ty nechceš prostě jako říkat, ale udělali jsme jako super auto, který si kupte a tím přispěte na NetFV framework, takže celý tohle se změnilo, protože když chcete přispět na NetFV framework, tak můžete přispět na NetFV framework a doufám, že tak činíte aspoň nějakýma těma drobnýma, který se dohromady posčítají a dají nám možnosti prostě těch překladů a jiných věcí. Ale díky tomu vznikl nějaký koncept takový karetní hry pro webový vývojáře. Zeptám se, je tady někdo, kdo nezaregistroval ještě Deplore or Die karetní hru? Všichni. Mikuji, ty brdě dva. Tak teďka je na hit-hitu karetní hra, už máme nějakých 83%. Ještě nám chybí trošičku víc a díky tomu vlastně my dáme do tisku někdy příští rok v březnu, v dubnu karetní hru pro webové vývojáře. Vyhrává tam ten, kdo má deploy backendu, databáze a frontendu, což je fajn. Problém je, že můžete líznout třeba 5 kilo a to vám to schodí. A když nemáte nic, jako co by vás jako obránilo 5 kilo, tak jste skončili. Jo. Ale jsou tam jako kartičky, jako, které vás zachrání, jako debugger, monitoring nebo podobné věci. Zároveň je tam nějaký útočný i obranný prvek typu zahrajete kamarádovi na jeho deploy bug a on se musí bránit, anebo o to přijde. Že jo. Tak doufám, že jsem vás tímhle tím natchnul a ještě někdo, kdo nedělá, jak se mu říká, Baker, nebo ne, Baker, přispěvatel, no, Baker, ne. Baker. Na tuhle věc, tak máme posledních 7 dní, tak nám pomožte tuhle věc dotáhnout, aby jsme to dali do tisku a do krabice. A tím já... Přesně, to je právě to, že můžeš říct, furt pracuju. Ale je tam jedna výborná věc, co doufám, jako, že ocení všichni, kdo v práci ještě netestují, protože tam je code review. A když máte deploy z code review, tak je nesestřelitelný. Teda DDoS ho sestřelí, ale nejdou na něj aplikovat bugy. A je to dobrý jako takový vysvětlit managementu, že je dobrý jako dělat code review, jako že to je potom stabilnější. Když si s nima budete u piva hrát jako tuhle tu karetní hru a budete de facto pracovat a vysvětlovat nováčkům, jak funguje Git. Tak. Já my jsme ji hráli, že v Hradci teďka naposled, bylo to super. Dost jistě nehrál, z mýho pohledu je to dost podobný Banku, jo, nebo Bangu. Takže určitě super, bylo to fajn, byla to nějaká ta rychlejší verze, nějaká rychlejší, pomalejší. A bylo to super. Tak jo. Ještě předtím teď mě napadla jedna věc, co tady vlastně není. Tak to řekni. A o kterých si pohráváme s myšlenkou, protože v Hradci se docela hovno děje. Ježiš. No, Hradci prostě není žádná IT akce, jako málo jich tam je, a tak si pohráváme s myšlenkou, že bychom tam udělali nějaký hackathon. Teď už jsem to řekl, tak už musí být. Tak bude. Bude nějaký hackathon v Hradci příští rok snad, doufám, nějaký možná další rok, takže určitě až zaregistrujete na komunitě, akademii, planete, nete, no prostě všude. A když se registrujete, že bude nějaký hackathon v Hradci, tak určitě dorazte, podpořte, bude to fajn. A tweetujte s hashtagem posobota, nám to udělá radost a vás to stojí jenom malinký data. A tadyhle je Wi-Fi, takže vás to ani nestojí ty data. To tak za nás vše, díky.